Torčus Bando, jelikož se v komentech o jakéhokoliv videa týkajícího se Venoma objevuje jen samé Krnič, hlavně ať je tam on, masakr, prosím! Řekl jsem si, že je potřeba alespoň trošku rozšířit oblast a dokázat vám, že uber populární antihrdina nemá v katalogu svých nemezis pouze Krnidža. Antivenom. Jo, hodně debilní jméno, ale vesměs je to stejný jako u většiny padouchů Ironmana, Hulka, Black Panthera, Antmana a desítky dalších. Vždy se najde super duper chytrý scenárista, který si ulehčí práci a danému charakteru postaví do cesty tu stejnou postavu, nebo minimálně hodně podobnou, se stejnou výbavou schopností. A to přesně sedí na Antivenoma. Ten vznikl, jak to tak Marvelu bejvá, čirou náhodou. V jednu chvíli se Eddie Brock zbavil svého symbiota, jenže dostal rakovinu. V té době začal pracovat pro organizaci Feast. Tam se mu snažil pomoct Martin Lee, což je alter ego mistra Negativa, Spider-Manova protivníka. Při zákroku, kdy se využívala schopnost právě pana Negativa, se smíchaly bílé krvinky se zbytky symbiotské sloučeniny nacházejícího se v Eddieho těle. No a vznikl vylepšený parazit, který během své existence vystřídal hned několik hostů. Z těch nejdůležitějších, ku příkladu, Flashe Thompsona. Antivenom je pochopitelně upgradeovanou verzí Venoma s luxusním uzdravováním, rychlejšími reflexy, větší silou a především může vyléčit jakoukoliv nemoc. Co víc, tento nový exemplář nemá vlastní myšlení, takže kdokoliv jej získá, může jej na 100% zcela bez strachu využívat dle libosti a vlastní vůle. Jenže v momentě, kdy se tenhle bílý symbiot zjeví na těle pořádného magora, máte zaděláno na slušnej brajgl. Následující protivník není tak úplně samostatnou jednotkou. A vlastně v mnoha verzích příběhu jde právě o organizaci Life Foundation, která stojí za zrodem symbiotu. Má poměrně zajímavou historii a jen její samotné využití by stačilo na celou filmovou trilogii. Pojďme si ale říct o tom nejdůležitějším. Life Foundation byla posedlá studenou válkou a strach z jejich následků je přesvědčilo o tezi, že musí vybudovat tajné, ukryté sídlo, které bude chránit všechny důležité, no a samozřejmě hodně bohaté občany světa. No a jak si chtěli pojistit bezpečí ve své nové futuristické utopii? Rozhodli se ze vzorku Venoma, který ho v té době chytili, stvořit další pětici symbiotů. No, asi vám nemusím vysvětlovat, jak to bylo dál. Už jen jejich samotný jména ve vás vyvolávají otázku, co to sakra? Postuďte sami. Egony, Lesher, Scream, Fage, Riot. V češtině něco jako muka, bič, křik, bakterie, zuřivost. Jo, jasně, přesnější překlady by to asi trochu poupravili. Ale snad máte malinkatou představu o tom, co by to bylo za Maglajs. Nemluvně o tom, že samotná organizace má tunu prachu, konexí a možností, jak našemu antihrdinovi zatopit. A samozřejmě nejen jemu. Teď už ale pryč od všech symbiotů. Venom se nemusí spoléhat jen na ně. Stan Carter byl obyčejným vojákem SHIELDu, na kterým se prováděl experiment, díky kterému měl daleko lépe snášet posttraumatické vojenské stavy. Tyhle drogy však měly vedlejší účinky. Jako vždy. A mimo zvýšení sil mu i docela hráblo. SHIELD jej propustil. Stan se dal pak k policii a získal parťáka do deště. Tedy parťačku. Kapitánku Jean DeWolfovou, se kterou měl aférku a nikdo to hodně dlouhou dobu netušil. Jak však všichni díky osudnému komiksovému sešitu Smrt Jean DeWolfové víte, Stan přišel o svou milenku a to jej na dobro zlomilo. Doslova byl posedlý spravedlností a chtěl za každou cenu vypátrat a potrestat toho, kdo může za její smrt. Byl by totiž hřích nic neudělat. A tak se vydal na dráhu zločinu, kdy svou vlastní krvavou vendetu považoval za spravedlnost. Jak jste asi pochopili, mimo zvýšenou sílu má Stan tak akorát psychické problémy, které však naprosto nádherně dokáže využít v boji proti svým protivníkům. Nic vás totiž nedokáže tak srazit na kolena, jako přiznání si svých vlastních hříchů. Teď už ale zpět k nějaké té gigantické společnosti. Kdysi dávno byl Venom vězněn ve vysoce střežené a moderní věznici jménem Vault. Během svého útěku zabil jednoho z hlídačů a i když toho později litoval, bylo příliš pozdě. Onen muž byl totiž synem velice vlivného člověka, generála Orwella Taylora. Ten se rozhodl pomstit a dal dokupy bývalé kamarády a spoluvojáky svého syna, kterým daroval neomezený zbraňový možnosti a především jej vybavil Starkovic technologií.
Začali si říkat Jury a cíl byl jednoduchý. Jakoukoliv cestou se zbavit Venoma. Vždyť jde o spravedlnost, ne? OK, trochu to vypadá, že Venom má opravdu nepřátelé, jen jakožto mocné organizace a různorodé verze sama sebe. A i když mnohokrát bojoval s několika nepřáteli Spidermana, ku příkladu s Osbornem, Jackem O'Lanternem, Silver Sable, Black Cat či Škorpionem, tak jeho dva největší nemezis už asi navždy budou právě zmiňovaný Spider-Man a psychopatický Carnage. Ale víte vy co? Existuje ještě jedna malá mrška počitá. Jednu dobu, když byl Venom s Carnagem v jakési takési alianci, si řekli, že to chce novýho společníka. A tak, jak vznikl z Venoma Carnage, tak se z Carnagea zrodil Toxin. Od obou symbiotů jej však odlišoval jeho úplně první uživatel. Policista Patrick Mulligan byl totiž vždy nesmírně laskavým a přátelským mužem od rodiny. Což se obou zlosinům moc nelíbilo a rozhodli se svého výtvoru zbavit. No a jejich potomek je šokoval svou nesmírnou silou, hbitostí a oba si nakonec podal pěkně na pána. Navíc měl daleko větší odolnost vůči zvýšeným zvukům, což je slabost pro Venoma, a vůči zvýšené teplotě, což je zase slabost Carnagea. Nebylo by zlé, kdyby bojoval na straně dobra, říkáte si. Jenže problémem bylo, že později se Toxin vzepřel a nahlodal se do Patrickovy mysli. Z hodného Poldy se stal arrogantní šmejd, který opustil svou ženu a nenarozené dítě a začal dělat pořádný bordel. Tento rudočerný, koncentrovaný symbiot má od svých předchůdců to nejlepší a zároveň to nejhorší. A bylo by fakticky zajímavý sledovat, jak by se tohle trio popralo i na velkém plátně. Nemyslíte? Tak jo, přátelé, doufám, že už chápete, že Venom nemusí nutně znamenat jednoho ruďucha hodného a druhého zase zlého. I když nemá tento charismatický zlosin tak široký výběr protivníků, přesto se tam najde spousta zajímavých postav a příběhů. Budu se těšit na vaše názory v komentářích a příště si třeba popovídáme zase o někom dalším. Díky za vaše sledování, nezapomeňte opalcovat, zazdílet a hlavně odebírat. Páč, pokud svým klikem ten zvoneček nerozezvoníte, tak si pro vás přijde Venom.